Obrovská vlna solidarity. Česko od začátku války pomáhá Ukrajině. Jak konflikt dopadá na českou společnost a jaké výzvy nás teprve čekají? Sledujte nový diskuzní pořad Věda naživo s odborníky Akademie věd České republiky. Ptát se můžete i vy. Začínáme už tento čtvrtek 7. dubna v 17:30 na YouTube a Facebooku Akademie věd.